Takže čus tady Jara a dneska je krásný jarní den, 21. dubna. Tamhle vidíme dementy, jak se schovávají. Jo, asi tak. Jsme právě v Třepkách. Tady vidíme Fila. A teďka jdeme k Filoj natočit další video. Má farbal, on má grisovou citrus a on má taky farbrda. Černého ptáka. Černého ptáka. Dobrý den. Tamhle je krásný domeček, tamhle je posilovna, takže až tady někdy půjdete, tak už budete vědět, kudy jsme šli. Jdeme městem. Ale vidíme nějaký slepice. Oni mají zmrzlinu, koprte. Tohle vidíme další děvku. Fakt? Nenatáčí to? Oni to otevřeli. Tak tam prolezem, ne? Větší cikán. Máme. Oni mají štěstí, že tady blízko nejsou cílení, jenom stále vprava. Cikán dosah 5 metrů. Nebezpečí cikánů dosah 5 metrů. Na nás nějak divně ty lidíky. Tak jako super, řekl 3krát ani s energákem a s kamerou. Teď tak mi ukazuje, jak to vysvětlit. Firebeard. Je to ohnivý pták. No, ohní pták. Tady to černá barva. To je černý oheň pták. Černý ohnivý pták. Sranda musí být. Vůbec se zvoní, pak. Dobrý den. Kolem vás první konář. Ukrajinci. Tamhle vidíme staroušky. Ale dneska je jinak opravdu nádherný den. Ku podivu žádný kachny. Vidíte ty ryby? To jsou perlíni, dámy a pánové. Perlíni. Říkáme, dneska možná to byla ryby. Co dneska? Čtvrtek. Já nemám čas do piče. A tamhle jsou kachny. To je nahodně. Jdem. Kámo, tadyhle kdybych náhodil, kámo. Jo no. Já jsem prostě Větnamer. Jak svině. Já jsem prostě Větnamer. Čauko. Ahoj. Ahoj. Ty jsi řekl čauko? Ne. Dobrý den. Tak pozdravím, no. A jak jsi to řekl? A jak jsi to říkal? Dementy? Já myslím, že v překladu to je já zdravit jí. A jak jsi to říkal? Čauko. Čauko? Ty vole! Já jsem tady Větnamec. Je to jedno prostě. Ser na to. Ser. Čauko. Čauko. Tady tam jste lidi. Kurva, černej pták. Jo, hej, budu to po něm. To blíž se ti. Plývání 10 korun. Kachny. Bílo, černý, zeleno. Zeleno, žlutý. Tohle černý pták je pod auto. Černý pták. Tohle je docela brutálně stresující. Vím. Já myslím, že Jakože Fakt jsem si tak
Jo, fakt? Jo, jak tam teďka šel, ten vysoký, prostě. Hej, 30 korun. Když to tam dáš, tak teď už bude 30 korun. Když to stříkneš člověka na to, sorry, že nemůžu mu moc, ty korete, nebudeš mě kusit, sorry, že nemůžu mu moc do kamery. Ale ono je to těžký, protože kolem nás jezdí dementi. A tohle by bylo pro tenhle vlog zatím všechno. Dejte vědět, jestli tyhle vlogy se vám líbí. Dejte mi donate 10 korun na další díl a na další Crazy Wolf nebo Firebird. No a tohle by bylo asi konec, no. Tak jak dlouho natáčíme? 5 minut 44 sekund. Tak, čus.